Paní Kleinová? Paní Kleinová? Bože můj, co se Paní Kleinová? Bože můj, paní Kleinová? Jen pár slov říct a víc už nic si sám. Jen pár tvých vět a cestu zpět znát má. Stopy život sám nás nechal dál jen prázdnem zdít. Tichý pláč ze síly poslední. Ty stopy život sám nás nechal dál, jsme souzení. Ještě nejsme ztracení, možná blíž. Dáš si taky kafe? Ne, děkuji, stačí čaj. Tak jo. Dobré ráno. Dobré ráno, princezničko. Ahoj. Ahoj. Já jsem tak strašně rád, že jsi tady snad, že tady bydlí. Nebyla ti zima v noci? Ne, dobrý. Děkuji, já jsem taky moc ráda. Tak. Potřebuji vám něco říct. Já musím zjistit, jak se to stalo. Jak se stalo co? To tě prosím tě. To je přesně to, co jsem nechtěl. Honzo. K čemu ti to bude? Jak k čemu? Teď já ani nevím, kde Martin leží, který je nemocnici. Co ho čeká? Nemám o něm vůbec žádný zprávy. No, k čemu ti ty zprávy budou? Jste v rozvodovém řízení a on nechce tebe. On se na tebe vykašle. Nemůže tady jenom tak sedět. Ale nemůže, to nemůže. Musí. Honzo. Po všem, co jí udělal. Ty nemáš vůbec žádnou hrdost. Ty jsi krásná, ty jsi úspěšná žena. Ty můžeš mít každého chlapa, na kterýho kejmneš prstem. Tati, prosím tě. Krucifix! On se vykašla na tebe. Tati, já přece musím vědět, co ho čeká, jakou má prognózu, abych mu mohla pomoct z medicínského hlediska. Třeba mu to pomůže. Možná i jí. No, nevím, jestli to pomůže. No, ale dělej, jak myslíš. Co teď? Musím jít za ní. Dobrý den, tady Kellerová. Jak se to teda stalo? Já nevím. Já jsem tam s ním nebyla. Vy jste tam nebyla? Ne. A kde jste teda byla? Na hotelu. Balila jsem si věci. Vy jste si balila věci? A proč? Strašně jsme se s Martinem pohádali, já prostě chtěla odjet. On nechtěl nic řešit. Šel si prostě lyžovat. No a když jste se dozvěděla, co se mu stalo, tak co jste dělala? No, já už byla na cestě domů, když mě volali z hotelu. Nemohla jsem nic dělat. Mohla jste se tam přece vrátit. A to byste musela chtít, že? Co teda bude s vámi a s Martinem teď?
Vždyť Martin může být ochrnutý na celý život. A já tu hádku beru jako rozchod. Vy tu hádku berete jako rozchod. A co bude s Martinem? Pardon, jak? Co bude s Martinem? To je můj otec, paní Kellerová. Moje dcera už nemá k vašemu manželovi žádnou povinnost. Už nemá. Tedy nikdy neměla, samozřejmě. A kdo tedy má povinnost? No vy. Pochopitelně vy. Já? No? Pokud vím, tak vy jste se s ním ani rozvést nechtěla. Formálně jste se nerozvedli. Řízení neproběhlo, že? Tak. No, takže všechno je v podstatě jako dřív. Vy s tímhle souhlasíte? Přece jste měla Martina ráda, ne? No já jsem vám řekla, že jsme se pohádali. Dcera vám už nebude dělat žádné problémy a vašeho manžela nebude navštěvovat. Ani v nemocnici za ním konec konců nebyla. Ne? Ale přejeme mu pochopitelně brzké uzdravení. A věci, co tady měl, máte zbalené v předsíni. Já jsem vám je chtěl zavést do nemocnice, ale když už jste tady, že? Nechápala jsem, jak se může takhle chovat. Vždyť přece Martina miloval. Tedy, aspoň on si to myslel. Nevím, jak dál. Martin potřebuje pomoc. Já a jeho táta jsme jediní, koho má. I když on se na nás vykašlal. Paní Kellerová, paní primářko. Dobrý den. Zdravím vás, paní kolegyně. Dobrý den. Dobrý den, ráda vás vidím. Já vás taky. Jak se vám daří? Už líp. Díky vám. Vy jste mi taky pomohla. Já? Pamatujete, žena by neměla zůstávat s mužem, kterého nechce. Nebo který nechce jí. Kdyby se člověk v praxi řídil tím, co má teoreticky zcela zmáknuté, že? To je pravda. No a co vy tady? Já jsem tady měla nějaké jednání. Já jsem se přestěhovala s dětmi do podnájmu, bydlím tady nedaleko. Zase jsem nastoupila na oddělení na ambulanci, mám příjemnou sestru. Vycházíme spolu. Pozoruju ty změny v nemocnici, no. Ano, ano. Byla jsem překvapená, když pana primáře z gynekologie Weiser udělali ředitelem. Naše primářka ho volila, ale primář Vančura ne. Já jsem ho taky nevolila. Tak uvidíme, jak se mu bude dařit. Uvidíme. Moc ráda jsem vás viděla. Já vás taky. Tak se mějte hezky. Mějte se dobře, nashledanou. Tak to letí jako psychiatry, já jsem tady jako doma, takže... Tome, co tady děláte? Na co jste se mi to ptal? No co tady děláte, jsem se ptal. Jsou návštěvní hodiny a vůbec i kdyby snad, tak si mi musíte nejdřív ohlásit pokyny paní primářky. Vy se mě ptáte, co já tady dělám. Já se ptám vás, co vy tady děláte. Víte, kdo já jsem, člověče? On se mě ptá, co já tady dělám. Pokyne, paní primářky. Co ty si tady jedno, já jsem tady zaměstnanec.
Ne, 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 počkejte, to se pletete. Jste tady byli zaměstnanec, jdeme nahoru. No co si to dovoluješ? Hajzle! Myslel jsem, že si vezmete ještě chvíli volno. Už jsem si odpočinul až. A navíc tady musím být někdy k dispozici. Byl jsem pryč dost dlouho. Jak dlouho se s Lidí vlastně znáte? Od studií, proč? Jaká ona je? Složitá. Dobrý den. A dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Já hledám vaši paní primářku. Nebo jinak. Já hledám každýho. Sestřičky, lékaře, personál. Já jediný, koho jsem našel, je bývalý vrátný. Paní primářka tady není, pane řediteli, nevíme, kde je. Ano, nejspíš je asi u nějakého pacienta. No. Asi je u pacienta. Já jsem přišel představit vaši novou kolegyni, to je paní Třísková. Doktorka? Zatím ještě bakalářka. Ještě studuji. No, to není podstatný. Těší mě, doktor Valek. Jeden lékař. Doktor Valek. Kluci, jaký hovodo za parku volo dole před chodem? Máme tady pacientku. Ahoj. A já jsem si říkala, kdo si to takhle může tady postavit. A on náš Viktorek. To je naše babička. Neříkej mi babičko. Já ti taky neříkám zeťáku, babičku před lidma. Že jo? A vůbec, a já jsem prababička. No vypadám na to, že jsem prababička? No to bych tedy neřekl. No vidíš. Rádi jsme tě viděli, Jiřina, ahoj, ahoj. Počkej, ještě jsem ti něco chtěla říct. He, když jsi teďka ten ředitel, tak bys mi mohl přidat. Protože ty gáže jsou tady děsný. Gáže? Noho? To myslím vážně. Čau, Bobku. Tak chápeš to? Ne. No to je teda ředitel nemocnice. No, z toho je mi úplně špatně. No, proč? Dobrý den. Dobrý den, Adrian. No, já musím končit. Jo, potom, pa. O jakým řediteli mluvíte, jestli se můžu zeptat? No, o řediteli, o tom novým, tady. A co je s ním? Já prostě nechápu, jak může takový člověk dělat ředitele v nemocnici. Paní doktorko, já jsem dělala s jeho ženou na dětským. Byla z ní úplně vystresovaná. Všichni věděli, že jí mlátí. Cože jí? Mlátí. A nebo mlátil. Ti primáři, co ho volili, přece museli vědět, co jí dělá. No to já nevím, Adriano, tohle. Teď jde prej po primářce z psychiatrie. Po Kellerovi? Prej jo. Že se mu nejvíc postavila. A řekla, že ho volit nebude. Tak já se jenom převlíknu a zavolejte mi dalšího pacienta, jo? Musela jsem to udělat. I když jsem si nebyla jistá, jestli je to správné. Chtěla jsem vědět, co je s Martinem. Myslela jsem si, že se mi uleví, jenže teď vím pravdu a budu se muset rozhodnout. Jenže já vlastně nevím, jestli ho miluju. Nebo je to jenom lítost. Někdy pochybuju i o tom, že dokážu být dobrým psychiatrem. Sestři, všechno v pořádku? Chceme jít s pacienty na vycházku. Můžeme si pana Nývlta? Určitě. A byl tady pan ředitel. A? Scháněl vás. Ale už odjel. Kolik? Ano.
Dobrý den. Dobrý den. Přinesla jsem vám zprávy od dvou pacientů. Tak panu Svozilovi jsme nastavili léky a na pravidelné kontroly bude chodit ke mně. A přijeli jsme jistou paní Kleinovou. Zatím má hotová jen všechna interní vyšetření. A teď s ní pracuje pan doktor Valek. Aha, dobře, děkuji. Paní kolegyně, můžu ještě drobnost? Posaďte se. Děkuji. Je to naše věčně citlivé téma. Pacientů nám pořád přibývá, ale lékaři jsme jenom čtyři. Nevíte o někom? Doktor Petr. Doktor Petr. Můžu mu zavolat? A nebo jestli chcete, zavolat mu sama? No, já nevím. Odešel přece kvůli mně, když jsem se stala primářkou. Jmenovala jsem jako zástupce doktora Landu. Bylo to pragmatické rozhodnutí a doktor Petr to jistě pochopí. Pan doktor Petr je profesionál. Je to čestný člověk. Zná tady to prostředí, věnoval tady tomu kus života. Dělá arteterapii, pacienti ho mají rádi. A navíc vy víte, co od něj můžete očekávat. Budu o tom přemýšlet. No, nebo mám ještě nápad? Doktor Hubáček. Doktor Hubáček, to jmenuje mi povědomé. Vynikající lékař. Teď je už v penzi, ale pracoval tady ještě za bývalého pana primáře. A mohla byste mi na něj sehnat kontakt? No jistě. Dobře. Tak já to zkusím. Dobře. Tak jo, tak hezký den. Vám taky, děkuji. Pane doktore, kartu máte na stole. Včera nám přivezli paní na oddělení. Já vám děkuji, sestři. My jenom teď uděláme takovou krátkou vstupní prohlídku, ano. A hned potom vám paní Kleinovou vrátím zpátky. Díky. Vy jste mě nepoznal? Nepoznal? Ale já přeci nejsem blázen. Nebo nejsem, ne? Nebo? Ne, nejste samozřejmě blázen, ale pomoc potřebujete. To si přiznejte. Proto se tady vlastně scházíme. Paní Kleinová, to bude teď pro začátek nejdůležitější. Protože čím dřív si to přiznáte, tak můžeme začít s terapií. Takhle se přece brání všichni, ne? Brání? Paní Kleinová, jaký byl pro vás návrat do České republiky a jaký byl pro vaši rodinu? To se budete muset asi zeptat jich. Já sama jsem se sem domů těšila hodně. Jak se vám vlastně v Rakousku žilo? Já myslím, že hezky. Manžel už je v důchodu, já jsem zpívala, občas pracovala v rádiu. A proč jste se nevrátili hned po revoluci? Já jsem, víte, byla trošku z té situace v showbiznisu, v českém showbiznisu, byla jsem trošku rozčarovaná. Rozčarovaná? A z čeho konkrétně? To bych nerada komentovala. A dnes už nejste rozčarovaná? Dneska jsem se rozhodla to rozjet. Chci zpívat, jezdit, koncertovat a těším se na své fanoušky. Tak já vám budu držet palce. Já si myslím, že se vaši fanoušci na vás těší. Tolik tedy Dagmar Kleinová. Hvězda populární hudby 70. let, která se možná vrací na scénu. Tak co tomu říkáš? Dášo, já myslím, že to bylo dobrý. Bylo to upřímné, takové upřímné. A ty? No co ty si o tom myslíš?
Já myslím, že dobrý. Víš, kolik tady za takový promo celebrity platí? Dobrý. Tak snad to k něčemu bude. No, snad, když už jsme sem kvůli tomu šli. Tak, na nový začátek. Jsme tu už rok a furt nic. Nikdo se neozval, nikdo nevolá. Ten pořad přece běžel už před měsícem a tady ticho po pěšině. Je to jasný. Všichni se proti mě spolčili. Spolčili? No jasně. Spikli se proti mě, nechtěli mě mezi sebe pustit. Víte, kolik je tady v téhle republice zpěváček v mém věku? Asi hodně. No právě. No právě, to absolutně nechápu. Dřívější mý kolegyně, takový ty podprůměrní zpěvačky, tak oni dneska jezdí na turné a hrajou s kapelou a já sedím doma. Například Ondrmanová furt zpívá, Zlatušková, Majerová furt zpívá, jezdí s kapelama, jsou to hvězdy, jsou v balíku. Rozumíš? Přitom jsou to ty, co je Karlík před lety vyhodil z divadla, protože uměli starou Belu. No tak proč nejdeš za tím Karlíkem? Teď víš, kolik je mu let. No, ale pořád je ještě šéfem divadla. Já už nevím, prostě já... Zase prášky. To je jediný, co mi pomáhá. Peťulko, Peťa je tady. Peťo. No, tak toho je dost teda. Peťo, kde jsi byl? Venku. Počkej, Peťo, ty jsi byl. Ty jsi konečně něčeho všimla? No, a proč bych si neměla všimnout, Peťo? Samozřejmě, že jsem si všimla. Počkej. Kde jsi se tak zřídil? Tady v téhle skurvený zemi. Ani nevím, že se zvrátila. Ty nekoukáš na televizi? Prosím tě, kdy? Skoro každý večer hraju. A pokud nehraju, tak seberu manželku a jedu na chalupu do Jizerek. Ty máš ještě? Chalupu nebo manželku? No obě samozřejmě. Mám. Teď jsem pořizoval na chalupu novou střechu. Pořád je něco, no. Potřebu práci, Pavle. Peníze. Ty nehrajou roli, ale víš, znáš mě, potřebuju pracovat, zpívat, jezdit s kapelou, hádat se s muzikantama. To je můj život. Jinak já umřu doma. Já tomu rozumím, ale víš, že jsme malej soubor, komorní divadýlko. Navíc jsme uprostřed sezony, já nevím vůbec, do čeho bych tě obsadil. Teď jsme spolu začínali. Pavle. A vzal vás do divadla?
Dobře. Tak my si pro něj přijedeme. Karlík mě vzal do divadla. Sice jen do jedné hry, ale začínáme v lednu už. Co je? Volá nějaký hospodský. Z Petrovou mobilu. Petr se opil, popral a prohrál nějaké peníze v automatu. A teď nemá peníze, aby je vrátil. A kde je? V nějaké hospodě u nemocnice. No tak tam zavolej. Ne, kdepak. Já nebudu znovu volat nějakým hospodským. No tak pojď, tak tam jedem. Dobrý den, přijete si? Hledám syna. Což tam dělal, ty hospodě? Automaty, tatínku. Mačkal čudlíky, umíš mačkat čudlíky? Vašku, Vašku! Manžel mi to všechno vyčítal a říkal, že to bylo všechno mojí výchovou. A bylo? Péťo, a na co potřebuješ pořád tolik peněz? Potřebuju. A nechceš si najít nějakou kloudnou práci už? Nebuď jako otec. Tak čau. Tak čau a dej na sebe pozor. Jo, a zítra mám premiéru, kdybys měl chuť. Synka máte doma? Víte, kolik je hodin? No, hodin už mu moc nezbývá. Váš syn nám dluží peníze a hodně peněz. Můj syn? Ano. Já je potřebuju. A už dost dlouho je z ní dostáváme. Takže, pokud chcete být v pohodě, ať kluk nakuše s penězma do patku. 190 tisíc. Předpokládám, že ty peníze jste mu znovu půjčila. Běž mu to prosím tě hned dát. Jo. Ale tak dík. Já vám to vrátím hned, jak budu vydělávat. Fakt. Peťulko, táta kvůli tomu musel prodat i auto. Jo, jo. Tak dík. Měla jsem jít s tím. Ty peníze prohrál, tak jsem si musela jít půjčit dalších 200 tisíc. Víte, ono to narostlo za ty poslední dva dny o 10 zase.
A pak už mu ty lidé dali aspoň pokoj? To jo, ale já jsem se začala strašně bát. Já jsem vždycky šla v noci z divadla. Už jsem ani neměla na taxík. Byly totálně šorce. Dostala jsem hrozný strach. Já jsem se bála, já měla pocit, že mě sleduje pořád ten vymahač, nebo co? Paní Kleinová, dáme si teď pauzu, ano? Počkejte tady chvilku, já dojdu pro sestru. Dobrý den, paní doktorko. Je tady paní primářka. Ano, je, pojďte dál. Děkuji. Ahoj, Dášo. Chtěla se se mnou mluvit. Ahoj, vy. Sedni si. Sedni si. Rozhodla jsem se, že tě navrhnu na svoji pozici primářky. Já nevím, asi ti to bylo připadat naivní, ale já prostě na starý kolena potřebuju změnu. Mám možnost učit na fakultě a být mezi mladými lidmi. Docela se na to těším. To jsem nevěděla, že... No, podívej, tu pozici primářky zvládneš, zvládla si horší věci, v práci, v životě, že ustála já... si je. Já si nejsem jistá, že... Já si jistá jsem. Jsem si jistá tebou. Tak co? Mám hledat někoho jiného? Upřímně řečeno, nikoho lepšího neznám. Znáš to tady, zkušenosti máš, v nemocnici se ti lidi váží, ty si vážíš jich? No až na ředitele. Paní primářku, můžu? Teď ne. Pardon. Já vůbec nechápu, jak jste ho mohli zvolit. A co je s ním? Vždyť přece víš, že mlátil svoji ženu a že od něj odešla i s dítětem. No ale pak se k němu vrátila. Ale protože to dělá polovina z nich, to sama víš, ale jeho to nezmění. Já vůbec nechápu, jak člověk, který ubližuje svým blízkým, se může stát ředitelem nemocnice. Takže jak to budou vnímat ty lidi, jako zaměstnanci, pacienti? Pacienti to přece nevědí. Ale prosím tě, lidi si řeknou úplně všechno. Takhle to vypadá, že je to nám i celý nemocnici úplně jedno. Já vím, že tobě to jedno není. Zažila jsi to. Ale já před tím nemůžu a nebudu zavírat oči. A hlavně nechci. Tak podívej, já ti chci dát příležitost. Abys třeba něco změnila, třeba to, o čem mluvíš. Já tě nutit nebudu. Je to prostě na tobě, jak se k tomu postavíš. Já si to ještě všechno musím rozmyslet. Dám ti vědět. Jo, můžu pět. Pořád jsem myslela na Martina, ale situaci na oddělení jsem musela řešit. Nechtěla jsem dát Weissovi záminku, aby jsem přivedl své lidi. Balek je příliš mladý, Landa se specializuje na poruchy osobnosti a doktorka Millerová se věnuje gerontopsychiatrii. Potřebuji oporu, zkušeného odborníka a loajálního zaměstnance s lidskými kvalitami, který by dokázal bojovat s nátlakem ze strany ředitele. Doktor Petr i doktor Hubáček se zdají být vhodnými kandidáty. Zkusím je přesvědčit. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den, paní primářko. Co vy tady? Co vy tady? To je přivítání, paní primářko. No, sedíte na mé židli v mé kanceláři. V mé nemocnici. A tak, vidíte, takhle jsem to nepochopila. Nepochopila. No já jsem dnes přišel za vámi představit vám vaši novou paní kolegyni, kterou jsem zajistil a o níž jsme mluvili společně. Ale abych vám ji mohl představit, tak byste tu musela být. Vy jste tu nebyla,
což se údajně, jak jsem se dnes dozvěděl, stává čím dál častěji, že tu nebýváte. Já tady nebývám, protože navštěvuji pacienty v terénu, například u nich doma. Ale dnes to tedy byla výjimka, nebyla jsem tu z osobních důvodů, za to se omlouvám. Z osobních důvodů to mě u takové profesionálky a puntičkářky jako jste vy překvapuje. Můj manžel, promiňte, já o tom nechci moc mluvit, ale můj manžel měl těžkou nehodu na lyžích a leží na jipce v Rakousku. Musím ho přivést sem. Tak chcete volno nebo co chcete? Ne, já nepotřebuji volno. Omlouvám se, nevěděl jsem, že jste tady, pane řediteli. Pan Landa. To je v pořádku, pane Lando, my už jsme tady skončili s paní primářkou. Už jsme vše domluvili, že? Počkám venku. Naschle, pane řediteli. Takže potřebujete ještě něco? To je všechno. Co dělal ředitel u tebe v kanceláři? Já nevím, byl divný. No, tak jsi zpátky. Jsem zpátky? Tobě je zcela k dispozici. To je dobře. Barborko, dobrý den. Kellerová, prosím vás, můžete mě spojit na neurologii. Pana primáře Vanču. Ano, děkuji vám. Pane primáři, doktorka Kellerová, dobrý den. Já bych s vámi potřebovala mluvit. Ano, mohla bych přijít hned? Výborně. Děkuji vám. Musela jsem zakročit. To, co si dovolil Weiss, už překročilo hranice slušnosti. Doktor Vančura byl jediný, který se odvážil pro něj nehlasovat. Proto taky Weissovi ležel v žaludku. Potřebovala jsem se s někým poradit. Neuměla jsem si představit, jak dlouho takový tlak vydržím. Osobně jsem si myslel, že to tady doklepu do penze, ale teď už to tak reálné nevidím. Proč myslíte, že to není reálné? Kvůli němu? Já prostě pod ním neumůžu dělat. To máte pravdu, já už to taky těžko zvládám. Chtěla bych si svého nadřízeného vážit ve všech směrech. Ale to v tomhle případě není možné. Chová se hrozně. Neustále snižuje moji autoritu. Kontroluje má rozhodnutí, ponižuje mě. Já už to opravdu nemůžu dál vydržet. Navíc to komplikuje moje současná rodinná situace. A tak jsem si řekla, že je potřeba s tím něco dělat. Paní kolegyně, já si velmi vážím vaší iniciativy, ale bojím se, že to je zbytečné. Proč myslíte? Volba proběhla. Zřizovatel řekl, ať volí primáři, a ti zvolili, jak zvolili. No, bohužel. Vždyť se není na koho obrátit. Proč myslíte, že ne? Obraťme se na zřizovatele. Dáme mu najevo, že s takovým vedením zkrátka nesouhlasíme. Že tenhle člověk není způsobilý vést nemocnici a komunikovat s pacienty. A máme k tomu pádné důkazy, například to, jak se chová v soukromí ke své ženě, jako násilník. Na to jsou přece důkazy na policii. Tak já s ním můžu promluvit a sdělit mu, co hodlám udělat. Ne, paní kolegyně. Sdělíme mu to spolu, ano? Přece vás v tomhle nechám. Děkuju. Kéž by to k něčemu bylo, no? Ale konec konců horší vztahy, než s ním máme, už těžko mít můžeme. To je pravda. No, tak děkuju za kávu. Já se musím vrátit zpátky na oddělení, co kdyby náhodou pan ředitel přišel. To právě. Tak děkuju. Zatím není zač.
kočka není pes, že včera není dnes, že výbav není svět a louka není les. To každý zná, to každý ví, že katrč není hrad, že jistě není snad, že vůně není sám. To je let, co jsem tě neviděla. Při pohledu na tebe si uvědomuju, jak dlouho už zpívám. Karik tě prvně angažoval, když jsi byla malá holčička, 10letá. A já už tady tehdy zpívala. Teď tu s náma sedíš a je ti skoro 60. Já jsem hrozně ráda, že to můžu bejt. Nesouhlasila jsem s tím, aby jsi se vrátila. Nechtěla jsem tě tady. A to jako proč? Protože jsi odtud utekla. Nechala jsi tady všechny svoje fanoušky, svoje přátele. Nechala jsi tady nás a schovávala jsi se kdesi za hranicema. A teď se vrátíš a myslíš si, že nám budeš říkat, jak to máme dělat? Takhle jsem to přece vůbec nemyslela. No a to předpokládám, že mi ještě neřekla všechno, takže zítra s ní ještě zkusím promluvit. Dobře. Kdyby vám to nevadilo, mohla bych se přidat? Tak to budu docela rád. A potom bychom mohli zajít na tu naši druhou večeři. Ahoj. Ahoj. Jak to, že nespíš? Agátka nějak nemohla usnout. Co v práci? Všechno v pořádku? Dobrý v práci. Jsi nějaký veselý? No, dobrý zprávy. Jaký? Kellerový manžel se zranil na dovolený a bude z něj kripl. A to je jako dobře. No jasně. Se o něj bude muset starat, paní primářka. Podle mě odejde z nemocnice, nebo aspoň z primariátu. By mu byla kruce do konce života. Dneska tady za mnou byla taková starší paní, manželka primáře Novotního. Já jsem tě prosila, aby se za ním nelez a neškemral o tu zatracenou podporu. Ty nejenom, že si za ním šel a nasliboval mu hory doly, ale pak si ho podrazil. On měl infarkt, Viktore. Jako, já nevím, ale já jsem z toho, co ta paní říkala, pochopila, že chtěl být tvůj spojenec, proč si tohle udělal. Proč jsi tohle udělal? Protože to bylo zapotřebí, Jevičko. Viktore, ty jsi dobrý doktor, ale ne člověk. Já jsem ti dala druhou šanci. Věřila jsem ti. Ale ta funkce tě hrozně změnila. A já s tebou takhle nebudu. Ani Agátka. To nemyslíte vážně. Ale myslíme. A stejné stanovisko má i tady pan primář Vančura. Jsme přesvědčeni, že nás podpoří i řada dalších zaměstnanců nemocnice. Oba víme, že na naši stížnost bude muset zřizovatel reagovat. Vyhrožování. Ne, to není vyhrožování. Berte to jako slušnost, že vás upozorňujeme na to, co hodláme udělat. A vy se k tomu samozřejmě postavte, jak uznáte za vhodné. Podívejte, vy jste ublížil spoustě lidí a my si zkrátka myslíme, že za to musíte nést odpovědnost. Lidi si nepřejí, aby vyhrával člověk, který se v soukromí chová jako násilník. Měl byste být soudný.
a pochopit to. Protože zřizovatel to určitě pochopí. Nevím, jestli jsme udělali správnou věc, ale byla to jediná cesta. Teď jde o to, jak na to zareagují ti nahoře. Doufám, že Weiss tam nemá žádné speciální konexe. To by byl konec. Paní Kleinová musí něco dělat. Jenom léky nepomůžou. Sestře, začneme s terapiemi u paní Kleinové, ano? Ano, paní primářko. Řekněte to prosím kolegům na oddělení. Ano, řeknu. Děkuji. Kellerová? Vančura, paní primářko. Jen jsem vám chtěl říct, že mi právě teď přišla zpráva ze sekretariátu nemocnice.